Již v roce 1901 založil profesor Hamza v obci Luže u Chrudimi v krásném a dodnes i zdravém životním prostředí dětskou tuberkulózní léčebnu, později nazvanou Zemský ústav pro skrofulózní děti. Původní část léčebny brzy nestačila a Hamza začal na svahu hradu Košumberka nad obcí Luže budovat rozsáhlý moderní ústav pavilonového typu. Profesor Hamza byl zcela výjimečný člověk. Byl propagátorem úplné péče o nemocné, včetně školní výuky a ergoterapie a významným organizátorem zdravotnictví u nás. V roce 1962 léčebna změnila své poslání a stala se zařízením pro léčbu pohybových poruch nejrůznějšího typu, od vrozených vad a chronických onemocnění, postavy po úrazech, po operacích či při dlouhodobých bolestivých obtížích. V současné době je zde 500 lůžek pro léčbu dětí i dospělých. Představíme vám nyní jednotlivá pracoviště. Malé děti s neurologickými onemocněními jsou umístěny na pavilonu E. Prostředí je samozřejmě přizpůsobeno nejmenším nemocným, tak aby se cítili co nejlépe. Zkusíme to na druhou stranu, ano. Tak, počkej, neboj se, Věruško. Vychovatelky i odborní zdravotničtí pracovníci se snaží vytvářet rodinné prostředí a děti si velmi rychle zvyknou. Velmi malé děti však nejsou v léčebně sami a léčebná péče je u nich prováděna za přítomnosti rodiče, většinou maminky. Je to forma, která dobře umožňuje zajistit i náročnější léčebné postupy, protože dítě se v přítomnosti rodičů cítí dobře a je chráněno před vlivem pro něj cizího prostředí. Pro rodiče i děti je připravena po celý den řada programů. Na jejich vytváření se podílí především učitelky mateřské školy. Pavilon M je zařízen podle potřeb matek a dětí. Jsou zde obvykle léčeny děti s neurologickými obtížemi, ale i s ortopedickými vadami, nebo děti po úrazu či po operaci. A zaberem do paty a pohory. A hlavička je dole, pořád povolená. Větší děti jsou umístěny na pavilonu B, který je samozřejmě již zcela jinak vybaven, a i denní režim odpovídá potřebám větších dospívajících dětí. Mimo léčebný a školský program se musíme zaměřovat na vhodné a kvalitní využití volného času. V rámci hry se vlastně děti učí překonávat i neobratnost svých rukou. Výsledky této práce mohou být i velmi příjemné.
Samozřejmě se také nezapomíná na tělesný rozvoj a na posilování svalové soustavy. V letních měsících se léčebna snaží vytvářet i netradiční prostředí, které přináší někdy až překvapivé léčebné výsledky. Děti s ortopedickými vadami a nemocemi, traumatologickými postiženími a vrozenými vadami pohybového aparátu se léčí na pavilonu C. Jsou zde rozděleny podle věku. Dětem je zajištěna potřebná možnost jejich rozvoje, a to včetně školy. Velký důraz je nutno klást na plné využití volného času, možnost hrát si i něco se naučit. Nechybí ani sportovní program, pokud to stav dítěte dovolí. Léčebné pavilony K a I jsou vybaveny tak, aby zajišťovaly co nejlepší prostředí pro nemocné, kteří jsou buď po operacích velkých kloubů, po úrazech, nebo se léčí pro ostatní bolestivá onemocnění pohybové soustavy. Součástí denního režimu je samozřejmě i velmi náročný program léčebný. Pavilony jsou vybaveny tak, aby navozovaly pocit příjemného místa, spíše odpočinkového, rekreačního charakteru. Nemocní se chodí stravovat do zvlášť vybudované jídelny, kde je zajištěna vysoká úroveň stolování a příjemné prostředí. Nutno říci, že pro tyto a další nemocné z léčebny se rozvíjí i řada činností v samotné obci Luže. Jsou zde možnosti nakoupit i drobné dárky a chodit na procházky po obci, která se může pyšnit nádherným raně barokním kostelem Panny Marie Pomocnice křesťanů na Chlumku z roku
roku 1697. Moderní svět nám přináší někdy i těžké nástrahy. Nemocní po úrazech páteře a míchy, ať vzniklých při sportu či při dopravních úrazech, jsou léčeni na spinální rehabilitační jednotce na pavilonu G. Jde o velmi náročně vybavené pracoviště co do prostředí i co do počtu odborných zdravotnických pracovníků. Jeho úkolem je navracet nemocné po vzniklé těžké situaci zpět do domácího i pracovního prostředí běžného života každého z nás. Toto pracoviště, které je zvláště vybaveno pro děti a dorost, spolupracuje s traumacentry v Brně, v Liberci a s neurochirurgickými pracovišti ve velkých fakultních nemocnicích. Ve stejném pavilonu jsou léčeni nemocní, kteří jsou sem překládáni z nemocnic po provedené operaci, například po operacích kyčelních kloubů, ale i po rozsáhlejších úrazech. Jeho vybavení je přizpůsobeno tomu, že tito nemocní mají větší obtíže s hybností a nemohou dojít do větší vzdálenosti. Proto na tomto velkém pavilonu mají soustředěny všechny dosažitelné služby. Zřetelně jiný charakter má pavilon A, kde jsou umístěni nemocní většinou po cévní mozkové příhodě nebo po onemocnění z oblasti dalších neurologických diagnóz. Je zde dán důraz na náročnou ošetřovatelskou péči a na programy, které co nejvíce zajišťují opětné nabývání soběstačnosti nemocného. Léčebné programy jsou přirozeně více zaměřeny na nácviky chůze a schopnost sebeobsluhy. Pro všechny, kteří jsou u nás léčeni na lůžku, ale i ambulantně, slouží samostatný nelůžkový pavilon F, kde jsou v laboratořích zajišťovány vyšetřovací a léčebné služby. No. To už je až V pavilonu F jsou pracovny a vyšetřovny lékaře,
psychologa, logopedů, sociálních pracovníků a dalších odborníků. Důležitá je trvalá spolupráce rehabilitačního centra s Úřadem práce v Chrudimi. Výsledky činnosti rehabilitačního centra významně přispívají k udržení dobrého jména léčebny. Nějak počistil to pevně, zavolejme klidně. Jak to přišlo stát? Ne, to asi to. Malinko se předkladíš, ale... Pro umožnění pohybu potřebují nemocní často technickou pomůcku, která se vyrábí na ortopedicko-protetickém oddělení. Jde o velké nelůžkové pracoviště, které poskytuje své služby v širokém rozsahu též klientům z jiných léčeben a nemocnic, ale i ambulantů. Protetické výrobky jsou často neodmyslitelnou součástí léčebných postupů, například u skolióz, při léčení následků dětské mozkové obrny, úrazů kolena a mnoha dalších. Co říci na závěr? Důležité jsou i další doplňující léčebné programy. Nejvíce je vyhledávána hypoterapie, která je pro děti cvičením, ale zároveň velkou radostí a zpestřením jejich pobytu u nás. Nezbytnou a významnou součástí úkolů léčebny je i vytváření vhodného a příjemného prostředí v pavilonech i v parku. Na všechno trvale dohlíží zakladatel léčebny profesor František Hamza. Sama léčebna je šťastně umístěna do krásného a kulturního prostředí Lužské kotliny mezi hrad Košumberk a kostel Panny Marie. Ani již prožitých 100 let léčebny nic neubralo na její kráse a trvale dobrých léčebných výsledcích.